Nie, no. Arture, přestaň. Přestaň, já ti toto nebudu dávat, jo? No. Kovaný, no. Zmiz, nechej to tam. Strašně, jak seš nenažranej. Karkuličko, no, tebe slobili. Nevím. Zvláštní, že? No tak to teda nevím, to jsou mé magoři jako. Jste se mohli srazit, tu paní. Už asi nemáš. Taky čo, ty nebudeš? No.